No to se stává, no, prostě. Jo, teda. To se stává. Hele, Tome. Ty mám se převlíkat. Já mám normální černou košili, víš? Je to... Láďo, respekt. Úplně nevím, že ten pro mě asi to nejvíc. Vláďa je bůh. Vláďa je bůh. Tady jsme spolu, jestli to... Ty vole. V Hořicích. Ty vole. Fakt, já už na bače. Ale dáme si panáčka. Já si taky. Zmíří, na to mě se zbývá. Tak bezbraná spíšte náčí, jsem strážce tvý. Baby, tvá vůně, úsměv mi schází. Jsem já, šálená, jak dlouho tě znám, vzdálenou, dál sobě tě nosívám. Láďo, jestli se někdy... Láďo. Jestli šel si to přátel, jestli se s mou dělí zkoušel. Podepíšeš mi, jo? Za chvilku. Zlatej chlapec, životem znám se, zlatej chlapec.